Tak jo, jdem to rozjet. Všechny vás vítám, zdravím na YouTube kanálu FreddyKriegel.cz a bylo hodně žádostí o recept na kettlebartuček. Je to úplně ten nejvíc minimalistický, nejvíc bodybuilding version, když už nemáš co ubrat, tak si dosáhl dokonalosti. A já ho z okolností budu pít, protože zítra jedu ke kamarádům, mám jediný volný víkend, kdy nemám závody, takže jeden den jedeme takhle na túru, takže kamarádům upeču dort, sobě upeču dort. A myslím si, že zítra jeden i matek, takže i mámě upeču dort. To znamená, že jsem musel tady ten plek, snad bude stačit, že jsem ho netestoval úplně novej. A budeme to dělat teda z 20 vajec a 2 kg tvarohu. Tady to množství se nám osvědčilo, dělali jsme to vlastně po Extra Fit Cupu u Lukáše. Je to v záznamu na Instač, na TikToku všude možně, ale na YouTube to není. Na YouTube je starý ještě Kasekake, kde jsem říkal, ať nezapomněte na Citron, ale já jsem ani zapomněl, jo? Takže to už je legendary. Na to koukněte taky, ale tohle je jakoby úplně taková víc carnivorous verze, jo? Potřebujete na to jenom tvaroh, vejce, sladidla a ideálně ten citron, jo? Dívejte, když se zase pomenu, tak to už bude úplně vrchol jako všeho. No. Teď to bude o tom to celý odmakat, ale jinak je to úplně snadné. Většina mojich receptů jsou snadné. Jsou rychlí, jsou z základních surovin, jsou chutný, jsou skvělý, jsou prostě jako od ketoboha, že co si budeme povídat. Takže, tady mi zbyly ještě nějaký kupovaný jedničkový vejce, 5 kusů, takže tam nasypem, šup 1, 2, jinak mám samozřejmě teďka domy domácí, táto sehnal od někoho, že v práci, myslím, domů někdo takovej, že mají jako domácí a mají dostatek pro moje potřeby, což se bavíme tak o stovkách kusů, jakoby, že mě fakt jako 10 nestačí, jo. To mám tak na jedno jídlo menší třeba, jo. Když se takhle rozhodnu péc, tak to tak jako lítá, to lítá jako všude. Ale pro mě jedna porce tady toho dortu je většinou z těch minimálně 5 vajec a 0,5 kg tvarohu, to je vlastně i tolik, kolik si dneska napočítám s tím, že už jsem měl jakoby biokefír a další jakoby věci. A ještě budu píct a budu dělat ještě beef heart. Budu dělat ho vezí srdce, biokvalit za vešpaku, tyhle jsou domácí, jo, kluky. No, tak tím se pochlubím, že jo, ty jsou domácí. Máme teďka za good price, takže super, super. Dřív jsem měl jen obývalý, ale tenhle zdroj bohužel vyschnul a našli jsme jiné. Když jsem koupoval vajíčka, normálně koupíte i v obchodě, prostě třeba jedničkový se dá koupit kolem 4-5 korun, když se vám povede. Ale to není vana. Pak jsou tam jakoby bio, ty stojí už kolem 10 korun a já jako upřímně, než bych to musel řešit, jako nemusel bych při mých finančních příjmech, do toho nebudu úplně zabíhat, ale prostě mi to diskomfortní značně, když těch vajec sežeru třeba fakt jsem schopný takhle, když mám chuť, tak klidně 20-30 tam pošlu, není problém, tak to máte hnedka 300 korun za jedno jídlo, teď do toho nějaký bio máslo a takhle za míchaný vajíčka dáš jako 400 pomalu, jako začíná jakože too much. A aktuálně takhle domácí táta sehnal 4 koruny kus, takže paráda, teďka z těch vajíček budu zrozumět aspoň vícero. I když teďka jsem v jednom videu od Tristan Lee koukal a říkal, že s ním kolem měl trošku problém, takže ty vajíčka trošku zredukoval, ale já vajíčka miluju a mám spíš takový období, kdy jím víc, kdy jím míň a celkově mám období, kdy jím něčeho víc, něčeho míň a mám to takový jakoby v cyklech, jo, co celý tady tohle, někdy mám prostě krkovičkový období, někdy mám prostě hovězí období, aktuálně mám období vnitřností, fakt jsem se to naučil upravovat, takže mi to chutná, těším se na to a hlavně je to v takovém množství, že se toho jako nepřejím a beru to jako takovou vlastně suplementaci k těm ostatním všem jako zdrojům všeho možného, jo. Takže jako hovězí játra, hovězí srdce mám teďka každý den, mám v mrazáku ještě ty výčí koule a co tam ještě mám? Jo, ten hovězí jazyk, to jsou taky věci, které tam měl Tristian v nějakém videu. A už vím, co byla, pokud jste viděli ten vlog, pokud jste ho neviděli ještě, jak jsem neviděl, co je to za tkání na tom srdci, tak to je ten beef tallow. Jak se to, nevím, jak se to přeloží do češtiny, myslím, že to je jako lůj hovězí, jakože ten tuk, je to fakt čistá tuková tkáň.
A já když jsem to dělal, tak jsem to v tom prvním videu jakože udělal na minutku, pak jsem to srdce podusil, tak tam toho tuku bylo hodně a mě to nechutnalo, jo, protože prostě ale vařený tuk je hnusný, jako what the fuck. Ale teďka, když to jakoby odestuju pěkně na sádle, tak ten tuk se trošku jako vyškvaří a je to chutný, jo, takže je to good. Normálně věc, která je špatně k sehnání a všichni to zhání a vlastně to na tom srdci. A on to z toho odkrajoval z toho srdce, tak první proložka je dám, to pak musíme vrátit. A on to z toho jakoby odkrajoval, když to porcoval. Tady mám pěknou takovou, jak to říct, pyramidu se tady stavím, myslím, že to bude plný okno těch proložek. A odřezával to a já jsem si myslel právě jako, že tyjo, proč jako odřezával si to, bude nějaká kolagenní třeba tkáň, která není jako moc chuťově dobrá nebo tak, ale on to používá reálně, jo, že na tom třeba něco připravuje. Takže beef tallow, jo. Myslím si, že nejlepší to ruku ohně. Takže teď mám takový období, koukal jsem i na další věci, třeba ledviny hovězí a to je paradoxně hrozně drahý. A to peču mě a říkám, tyjo, to je dražší jak nějaký ribeye. Teď musím být obezřetný, protože potřebujeme už jenom 5 kousků, aby to vycházelo na těch 20. Takže už jenom poslední 1, 2 a už bude poslední, že jo, poslední kus. A je to docela hezký, ale přijdu si jak nějaký vývařovně, jak ve školní dělně, prostě kdybych dělal žemlovku nebo něco. Jo, ta chuť je hodně podobná, je to vlastně jako pečený tvarovok, long story short, jo. A ten poměr ten vlastně mě nejvíc jako osvědčil. A tak, takže 5 kousků tam padlo, tohle je taky dan, jo. Vyhodíme semka na hromadu. Teďka to tady krásně takhle natočíme, možná to bude náhodovka dobrá. Já jsem ještě žil na té stráninku. Já větrám, takže tady nám úplně teplo, aby to lezlo. Takže takhle pár vajíček, jo, nevím, jak se to vidět. Zase kousků prostě, jo, zase kousků. Tak, standardně do toho může teda nějaký prostě polotučnej farmářský tvaroh, my jsem měl v tom 5-kilovým kýbu vždycky. Ten už nebrávám, protože jak jsem v přípravě, to taky věci nemůžu být doma, asi dělal bych to nahned prostě. Takže to jako nemůžu mít doma a tvaroh mám na příděl, jo. Jinak to nejde dělat. A jelikož jsou i někteří další lidi, pro který jsem to třeba dělal v přípravě, chcou trošku eliminovat ty kalorie, tak použijeme nízkotučnej, tenhle nízkotučnej, jo, jsem ho katnul po cestě. Takže máme tady 4,5 kilovky, takže tady všechny nachystáme. Můžete do toho dát samozřejmě jakékoliv, zrovna včera v polohý době jsem si koupil polotučnej a to prostě jsem si hrozně užil. Ten najednou takový víc jako smetanový, jo, že jsem dlouho neměl. Víte, já radši ten tukán třeba pošlu z treštích jater nebo z něčeho takového, než ten mléčný tuk, mi to dává jakoby větší smysl, takže já si radši koupím třeba tvarůžky, teďka aktuálně na ně hodně ujíždím, mám takový tvarůžkový období. A jedu tady tyhle jakoby, tady ty mléčné věci, když už jedu omezeně, tak jedu v té líní třeba verzi a ten tuk já přemýšlím si ty vajíčka, proč nejdeme kvadlám. A jdu to spíš tý. Ten to nepoškrával. Počkej, to bych chtělo něco. Já mám to normálně tefonový, tyhle, bych se neměl chovem, co? Takže takhle ty žloutky takhle popropichuju. A ty tuky prostě tam dávám jakoby z jiných zdrojů, který mi dávají větší smysl, co se týče i dalších bioaktivních látek z pohledu minerálu, vitaminu, omega 3 a tak dále. Samozřejmě se snažím upřednostnit co největší kvalitu těch základních surovin, minimum těch zpracovaných výrobků v té přípravě, upřednostňuji z pohledu toho sítícího efektu. I proto teďka jakoby hodně experimentů s těmi vnitřnostmi, měl by mít větší sítící efekt, což by mě mělo pomoct docílit ještě lepší formy, hodně se v tom zvýdnul teďka a začínám to brát jako víc vážně ten carnivoriš. Teď jsem to jel hodně jakoby dirty celou dobu, ale říkám si, že teď už to chci fakt jako... Fakt jsem se v tom Tristanovi hrozně zvýdl, tě. Vůbec mě to jako nikdy nějak, mě jako nějak jako nezajímá. Říkám si, já tady prostě nějaký dítě na steroidech.
A bylo to takový jako celý nějaký divný. A pak jsem jako narazil na to, že jde karnivor. Říkám, ty jo, jako vlastně karnivor, to je skvělý. Tak jsem ho jako začal nakoukávat a je to hrozně zajímavý mladý muž, je mladší než já, takže to co říct, že jako určitě tady je spousta lidí, kteří jsou starší ode mě a sledují mě a berou si ode mě spoustu věcí, takže se cítíme jak asi jako podobně, jo. Fakt na to, kolik mu je 18 nebo tak je co, tak je hrozně vzdělaný, řeší spánek, řeší prostě regeneraci, řeší to komplexně, řeší to podobně jako já. Není úplně full biohacker, ale dělá ten bodybuilding prostě na novým levelu a využívá toho biohackingu podobně jako já, jo, že kvantifikuje ten progres, tu regeneraci a dělá to prostě jinak. A mně se to líbí, je to pro mě inspirativní a je to i motivace, jo, fakt. Být pod 5% body fatu po celý rok, to chceš prostě. To chci. Ty jo, mít takový body fat, tak bez přípravy můžu jít na každý závody a vyhrál bych je. To by bylo skvělý. To by se mi líbilo. A takhle musím dávat třeba 3 dny půst prozatím. Ale dáme do toho sladidlo. Tentokrát zvolíme tady ty flapdropsy z Mocha Příchutí, najdete na e-shopu actify.cz, já jsem tady fosil, ale nebylo to do té buchty, takže v pohodě, šlo to do dřezu. Na actify.cz to najdete, už to nabíhá ty žily, oni už cítí, že budeš rávno totiž, oni už to cítí, oni to vycítili, oni to cítí a takže tady tím je sponzorou už asi 6 let možná být a tam si beru tyhle srandy, je to skoro furt vyprodaný, protože já to beru do zásoby. A vždycky, když někam jedu takhle na vejlet a klienti mě třeba ubytujou skrz závody, za což jim moc děkuju, tak beru sladidlo sebou a vždycky jim udělám nějakou takovouhle moji keto specialitu a všichni jdou keto, že jo, karnivor, že tyhle věci. Já vlastně, když jsem vyhrál teďka na Xtrefit poháru ten Gainer, tak říkám, tyjo, jako ani nemám, nevím, komu bych to jako daroval, já kolem sebe nemám lidi, kteří byli sacharidy, který by to potřeboval, já nevím, co s ním absolutně budu dělat, jo. Tak jako některé věci prostě jsem daroval, třeba protein tátovi, nebo kreatin někomu, nebo citrulimalát, jako Lukášovi, víš, že takhle se snažím těm lidem jako revanžovat, ale zjistil jsem, že jako vlastně nemám kolem sebe lidi, co by jedli sacharidy a potřebovali ten gainer, jo. Takže naštěstí jsem měl ozvaný jako bikina, takže to teďka povedu asi do Čelákovic a střelili mi to za 5 kg, ale stejně to takový, že se snažím jako by těm lidem to vracet, víš, tam třeba natáčí ty videa pro vás, dám do ruky tu mou kameru a oni jsou prostě gruce, víš, a tak, takže jim takový jako sponsorship, jo, že to fakt jako cením, víc já ty suplementy mám zadarmo od sponzora, takže mě to zase tak jako nic jako neudělá a většinou tam nejsou věci, který bych nějak jako extrémně potřeboval, anebo je už neměl, takže je prostě posunu takhle dál, jako by poděkování komukoli. Jo, takový sponsorship, to tak dělám teďka. To mám takhle teďka ve zvyku, takže nepřímá motivace pro vás, pro klienty a tak dále, když někam půjdu na závody, tak třeba jedna z takových přidaných možností. Nedělejte to vypočítavě, já už mám většinu lokací pokrytých, kam potřebuji jezdit, takže z největší pravděpodobností to asi neklapne. Ale tak, takže vajíčka jsme rozmíchali. Můžete použít mixér, ale já se tady jako rád ukecám, takže takhle jsme to zamíchali. 22 je sladidlo, dobrý, a teďka můžete začnu sázet ty tvarovy. Já ho zkontroluji to natáčí, jak se tady nevykládám sám se sebou do prázdna. A vypadá to, že ano, opravdu natáčíme. Takže hele, tyhle vaničky jsou super v tom, že ten tvarov tam vyklopíte takhle celý. A on tam takhle hezky. No, teď doufám, že mě ten tvarov neslame, tyjo. Teď mě pěkně vypeče, hlavně bako, ať vám to necáknu do ksichtu. No, tak ten tvaroh se mě teda pěkně vypekl. Jsem chtěl zamachrovat, jak to hezky vypadne z toho plastového a počkej, teď. Jak to krásně vyklouzne, fakt tam zbyde minimum, já jsem jako přeborník ve vyškrabávání krabiček od tvarohu a tady vždycky deru, tyjo, vždycky ty holky jsou se nervózní, jak ten tvaroh prostě drhnu, už tam nic není prostě v té krabice a já tam furt doluju ty poslední prostě miligramy tvarohu, aby žádná bílkovina nepřišla na zmar, víš co? Jo, takže v tomhle ohledu to super, takhle vypadne celý tenhle úplně třaklý. Ale stejně, kámo, jsou tam nějaký miligramy, já to ještě pak vrát z dnešního jídelníčku. Jinak, čtvrtku s ním asi dneska. Čtvrtka půjde našim, tátovi, protože jde taky keto už přes 3 roky, takže to je přesně pro něho.
jakoby to půjdu půl na půl s mámou. Když jim to zachutná, tak mám mě dám recept a bude to dělat tátovi pořád. A půlku zítra na ten výlet vezu do Pohořelic, tam pojďme kam asi ke zmojmu, nebo co, nevím, co si nerozhodnou, jedu ještě do Rakouska, někam na turu zase nějaký survival. No a vlastně takový survival trip před survival cupem. Nevím, se úplně namízel. Ale vůbec se to docela míchá, to už patlí. A musíme pracovat s tím, co máme. Já jsem to většinou nedělal v takovým množství a většinou jsem to míchal nějaký mise, pak jsem to vylil, ale přišlo mě zbytečný to dělat mise, když to stejně pojde do plechu. Ani jsem ho ničím nevymazával, ono to jde krásně z toho, akorát bude teflonové asi nejspíš, takže bacha potom, až to bude třeba řezat nebo něco, jo, to se do toho ničím ideálním plastu. Jo, říkám asi pro sebe spíš, jo. My jsme to dělali s Lukášem v keramický zapékací míse a tam jsem to mohl normálně vidličkou a tak, takže to bylo super. Ale je to docela pain, to se víc smíchat, ani zapneme turbo, celý to smícháme. Můžete to vyšperkovat, my jsme do toho dali kousky 99% čokolády minulé do jedné poloviny, do druhé poloviny jsme dali jahody mražený, což jsou taky věci, které jsou keto friendly. Sice nejsou tolik carnivore, ale lze to takhle udělat, jo? Takže jedna z možností, ale můžu to vyšperkovat libovolně, ale jak říkám, když už nemáte co ubrat, dosáhli jste dokonalosti, tím se řídím, co nejvíc prostě jednoduše všechno dělat. Jo? Nechám to na vás, můžete napsat do komentářů, co vy byste do toho všechno nacpali. A aby to bylo keto friendly, jo? Aby měli ostatní třeba inspiraci. Jinak, jaký je rozdíl mezi ketobuchtou a ketodortem? Suroviny jsou stejný, ale u ketobuchty první smícháš vajíčka se sladidlem, to upravíš tepelně a tvar bude až navrch. A u ketodortu to smícháš všechno dohromady a pečeš to celý. Takže tři suroviny a já s tou udělám tisíc jako receptů. Každý chutná jinak, vypadá to jinak, jo. Prostě fitness tě naučí. Tak. Ty vlastně zablý ruka, jsem dneska to dnes kral docela dost na hřišti. Ještě z toho švihadla to před loktí docela dává, takže už to tady budeme finišovat. Jinak, jak dlouho to peču, většinou tak kolem 30 minut, hele, zkuste na pocit, já se neřídím nikdy rigidně nějak žádným receptem nic, prostě všechny tadyhle věci jsou takové experimenty. A na to tam nastavím to asi na 20 minut, pak to půjdu zkontrolovat, nastavím teplotu, jo, peču to z obou stran, jakoby z hora i do spodu a nastavím tam, nevím, jenom jsme to pekli na 170 u Lukáše a bylo to jakože akorát, my jsme to spěchali, my jsme se na to těšili už, takže jsme to krmili rychle hotový, jinak by to peklo při nižší díl, ale jo, hele, normálně by tam napálo těch, já nevím, 160, 170, 20 minut, uvidíte, co to udělá, hlavně záleží, v čem to pečete, jak moc je to vysoký to těsto a tak. Takže tyhle všechny jako proměny se tam projeví. Ale já jdu ještě zkontrolovat, zda točíme a jen dlouho, protože to má lidi půl hodiny. A už natáčíme 18 minut, já jsem utecanej. Nesím zapomenout ten citron, jste mi to nepřipomněli. A já jsem s tím tak počítal. Ale půlku citronu dáme do toho, co půjde do trouby a půlka klepat nahoru, až to bude hotový. Mně přijde jako nejlepší možná varianta. Tak, všechno ruky, tady ho katnem. Ty se tak vzpomínám, že minule mi tam spadly i ty zrnička a já jsem to všechno si jich sežral a vůbec jako jsem ani ty zrnička nespozoroval. Myslím, že to byly asi kousky čokolády, nebo nevím. Nebo já fakt tam napadalo dost, když jsem to tam dával a jo, tam s citronem pěkně také masitý, takže je vlastně skoro karnevole. No, tady spala jedna pecka, tak nikdo bude překvapení, jsem si nikdo nevylomí zub. Tak. Miluji citron prostě. Jak říkám, mě to carnivore vyhovuje, jdu to spíš carnivore, ještě teď v poslední době jsem si trošku pohrával s některýma druhama třeba ovoce, specificky v omezený míře. A je to zase trošku jakoby jiný svět, než se zvyklý. Jo, nevím o tom, že by to tady někdo jakoby na českým nebo slovenským internetu, co se jako fitness sféry týče, jako točil, aplikoval, takže věřím, že to pro vás bude takový otevření obzoru a něco se případně dozvíte novýho. Je to fakt úplně jiný, i ty postupy v té přípravě, jaký mám já a tím pádem i teďka můj
klienti, klientky, i na závody, ano, už i na závodech mám takhle úspěšný závodníci vlastně teďka v čerstvě a jednoho závodníka a postupně se lepí další, takže je to fajn takhle rozšiřovat. Ještě tam dáme, hele, já docela jako dost sladím, já to schválně zamíchám a pak to ochutnám. Jinak moje nejoblíbenější sladidlo je bílá čokoláda, jahoda, no, ty jsou moje nejvíc favorite. Toffee a mouka mi přijde hodně podobný a oni hodně sladí, takže jsou super právě na takovýhle dorty a takovýhle jakoby věci. Minule, když jsem to sladil taky hodně, tak tím to jako nevadilo ostatním, jo, takže dobrý asi. Asi zase tak moc jako nesladím, ono to přijde vizuálně, ale jestli to 22 je za 2 kg tvarohu, jo. Takže ono... Ale necháme tam nějakou tu texturu, ať to má ten... To jako barvo v tom sladidlu udělá takovou texturu, tý buchty, nebo není buchta, to je dort. To je dort. Tak, teďka to teda koštneme normálně, tak jak to je. Je to dobrý. Ale... Byl bych schopný to sníst takhle klidně zase doma. Takže. Takhle to vypadá. Doufám, že to tam je vidět na videu. Pokud vás zajímá... Ještě musím zapozovat pro... Náhledovku? Ondrovi? Tak, dobrý. Pokud vás zajímá konečný produkt, ten v tady tom videu nebude, my se ten chci stříhat. V rámci nějaký jako flow a úspory času, abych mohl stříhat další videa třeba z přípravy, tak uvidíte třeba fotku na Instagramu fredyknihy.cz nebo na ketosmoperček Instagramu nebo prostě jinde, jo, takže všude mě sleduj, odebírej, by the way, tuhle dietu koupíš na mém webu, jmenuje se to ketosmoperček, je to na 2 měsíce, nastavím ti jídelníček na míru, dostaneš tam spoustu bonusových informací, každý týden jsou kontroly a tak prostě 100% úspěšnost. Není jiný cesty. Takže pokud chceš fakt výsledky, jak hubnout, špek nebo nabírat svaly a je ti sympatický tohle, že můžeš jíst kolika jídla chceš, můžeš jíst tučné věci a takovýhle věci, tak na to mrkni, případně objednávej, čím dřív objednáš, tím to máš hlavnější. A tak, no, vidíme se u dalšího videa. Napiš tam nějaký komentář pro algoritmus, a určitě to lajkuj, sdílej, případně napiš nějaký další recept, který si u mě viděl třeba na Instáče, který mám spáchat. Tak a jdeme s tím do trouby a teď to jdu vypnout. Počkej, ještě jsem to chtěl, půjde na hotovej. Takže tak, that's it. Ahoj všichni, ahoj.